Když přišla první světová válka, tak ty zvony sbírali a hledali z toho kanóny, že jo. Když se dověděli, kde pro ten zvon mají přijít, tak se dohodli dva sousedi, jeden můj děda a druhý jeho soused, nějaký Zelenka. Dohodli se na tom, že ten zvon schovají. No a kam ho schovají, tak byl velký problém. Pak přišli na to, že na naší zahrádce byl velká hranice z parezů. Každý rok se vdobývalo několik parezů. Ty se rozštípali a schovali se, srovnali se do hranice a byla to jako rezerva pro další topení. A ta hranice byla 6 metrů dlouhá, 2 metry vysoká. Tak dospěli k názoru, že by ten zvon mohli dát pod ty parezy, to, že nikdo nebude rozebírat, takže ho budou hledat, protože ho hledali po strolách, po parnách a všady různě se ten zvon hledal četníkama nějakýma, Rakouska, Uherska. Jo. Tak se do toho dali sami dva, tu hranici těch parezů rozházeli, vykopali tam jámu a sešoupli z té kapličky ten zvonek snad poprkně nebo nějakým způsobem schovali ho tam a druhý den zvonek samozřejmě nezvonil, že jo? Tak co je s tím? A taková šuškanda šla po vsi. Já ho slyšel a šli tamhle. Tamhle k těm, ten bude tam. Přečkal válku? Jo, přečkal válku, tak po válce ho tam zase znovu namontovali, navěsili. No a pak přišla druhá válka a to už nebylo tak jednoduchý, protože tyhle ty dva už nežili. No a žádný takový hrdina se nenašel, který by to byl schopný se do toho pustit nebo něco zařídit. Takže ho sebrali a oni ty zvony shromažovali někde v Praze, prostě nevím, kde tam, ale shodou náhod tam jeden místní občan měl syna, který v Praze vyštudoval vysokou a byl profesorem na nějaké škole, nevím na které, tak dostal za úkol, když je v Praze, aby ten zvonek našel. Tak on ho skutečně našel. Ten zvonek dovez tramvají na nádraží, dal ho do vlaku, dovezli ho do Smolče, to je tady blízko vesnice, naložil ho na kolo a přivezl ho do... No a zvonek je tam dodnes? Dodnes. Zvonek je tam dodnes. Už sice denně se nezvoní, jenom když někdo umře, tak mu zazvoní.